Docela zajímavé počasí, co říkáte? Dlouho si nepamatuji takovýhle říjen. Sice ten loňský byl docela teplý a velmi příjemný, ale následoval po studeném září. Dá se říci až skoro extrémně studeném září. Tehdy před rokem to byl takový docela kontrast. Po tom studeném září přišel takový hezký říjen, aspoň jeho většina. Když to letos ne, letos bylo tropické září, byly tam i 30-stupňové teploty a celé to teplé počasí se vlastně překlenulo až do října. Máme třetinu, skoro polovinu října a pořád je extrémně teplo na tuhletu roční dobu. Včera bylo 27 stupňů Celsia. Zítra možná kolem 25, že ty letní teploty možná budou. Ale dneska ve čtvrtek je takové něco mezi. Ono nebude zima, přiblížila se k nám frontální linie nebo takové rozhraní. V podstatě se k nám blíží studená fronta, ale nepřejde nás. Ona nás jen tak jako lízne od severu a bude pokračovat dál zase k severovýchodu. A my pořád budeme zůstávat v té teplé vzduchové hmotě. Zasáhne k nám oblačnost a srážky, tedy počasí té fronty, to nás ovlivňuje. To ovlivňuje už teďka lehce prší. Ale zůstává pořád teplo. Teď aktuálně je 17 stupňů Celsia a věřím tomu, že kdyby vysvětlo slunce, že bude bohatě přes 20, že bude 23, 25 stupňů Celsia. Tahle ta fronta nás tady takhle jako lízne a v průběhu noci se zase odsune pryč. Vyčistí se nebo ubyde oblačnosti, trošku částečně se vyčistí obloha. No a v pátek bude podobná situace, jaká byla včera. Budeme v jihozápadním proudění za tou teplou frontou, která nás nepřešla, ale bude k nám zase advehovat velmi teplý vzduch s předpokladem, že budou teploty kolem 25 stupňů Celsia. Věřil bych tomu, že někde zase bude těch 27 na půlku října, to je něco. V sobotu bude takový poslední den toho teplého počasí, ale už se to bude horšit. Původně se to mělo zhoršovat až odpoledne a potom na noc, na neděli, ale zdá se, že ta studená fronta, která nás tentokrát ale přejde, takže nás bude přecházet trošinku dřív. Ono už před tou frontou budou takové předcházející srážky, zřejmě už dopoledne v západních Čechách bude pršet, aspoň místy, a potom odpoledne nebo k večeru přejde ta vlastní studená fronta, přejde Krušné hory a bude pokračovat dál k východu. A za tou studenou frontou se docela rapidně a rychle ochladí. Tam docela zřetelná linie mezi teplými a studenými hodnotami teploty před a za frontou. Od neděle potom už bude podstatně chladnější počasí a to potrvá minimálně celý následující týden. Jenomže jak to přesně bude, to je trošku na vážkách, protože tady je vidět, jak malý posun počátečních podmínek udělá velký posun potom ve výstupu toho matematického modelu. Protože vypadá to jako souboj mezi poměrně dost chladným vzduchem, který k nám jde od severu, ze Skandinávie, kde je tlaková výše, kolem které k nám ten studený vzduch bude proudit a bude nás ovlivňovat. A mezi teplejším vzduchem, nebo dosti teplým vzduchem, který je zase na západě a jihu Evropy. A rozhraní mezi těmito vzduchovými hmotami bude velmi, velmi zřetelné, ale otázka je, jestli bude víc na západ nebo víc na východ. A posun nějakých 200 km sem nebo tam v synoptickém měřítku nemá žádný význam, nemá to žádnou významnou roli, ale pro nás si v Praze bude ráno 12 stupňů, nebo v poledne 12 stupňů, nebo nula, to určitě bude znát. Je dost velký předpoklad, že budou velmi nízké ranní teploty, kolem nuly nebo i lehce pod nulou, minus 2 stupně nebo plus 2 stupně. Prostě v tomto intervalu se budou pohybovat ranní teploty, zvlášť když se vyjasní. No a potom odpoledne, ty odpolední budou tak kolem 10, možná 12, ale zase pokud převáží ta studená vzduchová hmota od severovýchodu, tak by mohlo být třeba jenom 5-7 stupňů Celsia. To budu upřesňovat až v průběhu blížícího se času. Takže léto už nám skončí a přichází ten pravý nefalšovaný podzim.